tam nejsou. Máš si tu masku, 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 za tebou. Tady, vpravo, vpravo, vlevo, tady. Když kouknul se snadí, zladit, jsi úplně slepej. Za tebou. Zasadil. Ještě vlevo. Kamo, ty jsi... A, pomalu, pomalu se otáčí. Hej, kámo, je vidí na hlavu. To... Za tebou. Ten na hlavu. Nice, nice, nice. Ty vole... A to je 10. Pak tam jsou, no. Kde jsou? Pojď sem za roh. Ty jsi idiot, ty jsi spadnul. Já jsem neviděl kámo na své záda, prostě jsem spadnul. Pěkně. On mě zbyl. Ježišmarja. Ježiš, tak to na AKčko kámo, tak to AKčko. Je to AKčko. Jeden dole. Kdybych tam třeba půl hodiny stál na místě. Já jeden dole? Tak jdem na ně, ne? Kobe! Kámo, to se asi přehodil. Oh! Já tam hodil takový Kobe! Tak ne. Oh, raketa! Kámo! Co tady vidíš za zbraní? A kačka. No asi ber ho. What the fuck? Co? Hej! What the fuck? Co? Zatopím? O kámo! No dobře. Víš jiného? Tam byl týpek. Tam. A týpek ještě tady. To má nejvíc akcí. Jo, já jsem na něj skočil, ale tu jsem ho zahrnul. To jenom rushuju s velkým, nedělá nic jiného. Dále. Vidíš to? Aha. Viděl jsi to? Já jsem byl play ball bank. Viděl, no. Ale já jsem nevěděl, že tam je, já jsem střel po tým mrtvou, já myslím, že byl ještě živý. Kurva. Ježišmarja, poskoč. Hoho. Tak to. Kdyby tenhle mu řekl, kdyby Barry ho řekl, bratr řekl, jo, ty vole, tak bych mu to tam ve střel mohl zjít, jo. No, kamo, oh, oh, nice. Jednoho, no. Triple kill. Quad kill. Fifth kill, six kill, what the fuck, kámo? Já si prvním. Ty mamčičkem. Kámo, sedm killů, what the fuck. Jenom do jednoho místa střílím, prostě víš co. Další kill. Další kill. Fury kill. Kámo, co to je? Kámo, kolik jich tam je? Kámo. Pojďte sem, pojďte, hele. Je to vůbec nevadí. Já jsem dal double. Slyšeli mi to všichni černou.